Firma Bestech pomalu, ale jistě získává svoje místo na slunci. Budeme o ní asi slýchat čím dál častěji. Oni, tohle jsou pořád nože, které jsme si tady představovali, těch několik, z té levnější produkce, ačkoliv to provedení z D2 a s kuličkovými ložiskama, dokonce tuším keramickýma, velmi pěkně vyrobený nože, ale za velmi rozumnou cenu. Tak oni dělají ještě podobně jako třeba firma Stedemon takovou řadu o dost dražších zavíráků s využitím těch vůbec nejlepších materiálů, titanium, S35VN a tak dále, M390, ocel, a tam se to pohybuje trošku vejš a bude asi ještě chvilku trvat, než si získají tak dobrý jméno, aby od nich někdo koupil nůž za 8-9 tisíc. Ono s tím má problém pořád ještě i Kaiser, který je na trhu nepoměrně díl. Tohle je pěkný liner lock, v podstatě klasický liner lock. Poměrně dlouhý, s praktickou úzkou čepelí. Vůle nula, chod perfektní. Hezký prvek je ten dutej flipper. Zakončení čepu. Myslím, že se dělá i jiný barevní provedení, než je tato černozelená. A zrovna obě tyhle barvy jsou velmi populární, takže jejich kombinace by neměla nikoho urazit.